Tady vidíš, jak má krásně čistý ty oči už. Úplně nádhera. Tadyhle má tam chlup psí, ale to neřeším. Řešili jsme hlavně ty špatný místa. Oči má krásně čistý. Takovouhle tam měl šlupku ve oku. Tam jsou dva vsleky na tom, to když rozdělíš, tak na tom budou třeba dva. Tadyhle je zbytek hlavy. No hlavně, že se to sundalo, ty oči. Tady je druhý oko, jedno a tamhle druhý. Tady je frajer už, vypadá líp. I ta boule na nose se mu zmenšila. No celé hezky to, teď jsem i vysral, takže dobrý. Bude dobrý.